tu kůr, treků a podobné záležitosti. A další čas jsou další čas s jedním přespáním, tři dny, týden. Nemohu bude to slyšet. Ty jsi říkala, že už jsi byla takhle? A jsi spáním v lese, v přírodě? Ne, na chatě vždycky. Na chatě. No tak to je špatně. Jasně. Tak co si s tebou zvolit? Víš, základem všeho je vědět, kam půjdu, to znamená, půjdu lesama, horama, jestli budu mít možnost, že pojít nějakou vychucí, si koupit někde nějakým městem, jestli pojedu vlakem, nebo jestli budu úplně odcházet sám na sebe. Na jak dlouho půjdu, další důležitá věc, podle toho se musím za sebe oblečení, jídla, tu eventuálně se to přizpůsobím tomu, ty možnosti nebo nemožnosti nákupu. A další důležitá věc, když někam, než někam vůbec půjdu, tak si o tom všechno zjistím. Ať už na internetu, ať už od kolegů známe, co se kapou ruce. Ať už jedu si hlavně se zahraničí. Dneska se hodně jezdí na trepy Rumunsko, Bulharsko a tam ty hory je tam moc pěkně. Aby jsem tak rád někdy podíval, ale úplně nejlepší je podělit se zkušenosti s někým, kdo už tam byl. Zjistit si všechno o místních domorodcích, o místních lidech, kteří tam mají zvyklé obyčeje, co, ale se sem dopustit nějaké nepřirozenosti, co je tam zvykem, co tam můžete zhruba od těch lidí čekat. Naučit se aspoň pár základních slovíček, abyste uměli bejknout. Rumuni nebo anglicky třeba neumějí, ale byste měli říct, abyste uměli říct, že byste chtěli třeba vodu napítí, byste potřebovali doplnit si, abyste uměli pozdravit a tak podobně. Než někam na takovýhle vyšlapiru. Ideálně je, a nejlepší je, minimálně ve dvou nebo v partě. Když už někam jedu sám, tak musím vědět co. Kam jedu? No, to jsme byli. Musím vědět, že se vážím z každou situaci, do které se dostanu, protože budu odkázaný jenom sám na sebe. Říká se, a je to svatá pravda, není špatný počasí, jenom to by vybavený turista nebo člověk do něho toho počasí. Takže než někam jdu, tak si musím být 100% vědomý, že mám nezvládnu častá počasí, že ujdu to, co jsem se naplánoval, čili něco se mi svoje svěř nikdy. A za další důležitá věc, někomu řeknu, známému rodině a podobně, kam jdu, do jaké oblasti, kdybych se nevracel nebo po nějaký průšvih, když se nikdy nehledat. Na jak dlouho tam budu a se pokrává něco návratu. Ukážu trasu a tak podobně.